Takže já tady mám u sebe Aleše z plzeňské herny Kavenu. A my jsme spolu hráli hru Metro 2033. Aleš, jak se ti líbila ta hra? Já znám knížku, proto jsem si tu hru chtěl zahrát. Na hře spolupracoval sám autor té knížky, jak jsem se ptal vlastně lidí z firmy, která hru přivezla. Ale přestože v té hře je zachovaná atmosféra té knížky, docela bych řekl, že pěkně, tak samotná hra není úplně dotažená, nebo spíš jakoby pravidla fungujou, ale herně to má prostě takový drobný závady, který mě to hru kazil. Zkoušeli jsme ji dvakrát, jenom jsme ji hráli tady přímo na veletrhu, pak jsme ji zkoušeli po druhý hrát ještě večer v klidu, znovu jsme si přečetli celý pravidla, ale potvrdilo se nám to, co se zdálo při tom prvním hraní, že to není dovolené. Diváci teďka vidí záběry z té hry, můžeš trošku nastínit, o co tam jde vlastně, co je to za systém hry? Je to kombinace ekonomické hry spolu se strategií, ale ani jeden z těch systémů mi úplně nevyhovuje. V té ekonomické části je to takový ten systém hry, kde vlastně nemáte dostatek vůbec ničeho, ale tady bych řekl, že je to dovedený až do extrému, kdy prostě máte strašně málo možností, jak s tím zvlášť od začátku operovat nebo tam něco měnit, a jste spíš trochu vláčený systémem hry. A ta strategická část není úplně špatná, je trošku bohatší, ale přišel na jeden zásadní nedostatek, a to je vlastně nemožnost bránit svý teritorium, takže to může sklouznout do situace, kdy vlastně jeden zautočí, dobije stanici a v dalším kole zautočí zpátky. Jeho protihráč dobije mu stanice, ale to může probíhat furt do polovičky. Asi bychom teda měli říct, že ta hra se odehrává v moskevském metru po nukleární válce, kde vlastně spolu válčí nějaký zbylý přeživší o v podstatě o život. Že? Přesně tak. Přesně tak. Je to trošku škoda, jako ta hra si myslím, že má, jako měla asi potenciál. I to je dokonce opravená verze, v angličtině to vyšlo až jako druhá edice, původní edice je ruská, ale prostě není to ono. V této hře závěrem doporučil bys si nějaký konkrétní skupině hráčů? Jako, ale určitě to není rodinná hra. To 100%. No. Myslím si, že jako můžou tomu lidi, co rádi hrajou lehčí strategicko-ekonomické hry, jako dát šanci. Určitě je to zaměřený na lidi, kterým se třeba líbí trošku to téma postapokalyptický nebo fantasy a tak podobně. Ale myslím si, že samo o sobě je to pro spíš užší skupinu. Kdyby to bylo doladěné, tak si myslím, že ta hra bude výborná, bude pro hodně lidí, ale takhle je to prostě spíš pro ty fanoušky té knížky.